Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau, a nevím, kde je Maki. Já vůbec nevím, kde je Venda, tamhle je Venda. Dneska tady máme Modern Mystery 2, protože tam je halloweenský update a strašně jste to psali všude, Instagram, na YouTube, cokoliv, kamkoliv. A i my o tom víme, ale nějak jsme se ještě k tomu nedostali, takže až teďka, takže sorry. Ale jsem innocent, máme tady dokonce i výzdobu, tady na klasický mapě, myslím, že to je house, ale nechci kecat. Někdo už střílí a říkám si, že tam extrémně jako potichu, když jsem to teďka dávala jako víc na hlas, ale to nevadí. Máme tady teda hezkou dýni, to ještě musíme koupit a pavučinu, okej. Okay. Protože vždycky jsou spojený pavučiny, no to je jedno, prostě pavouci a tak, chápeme se. Škoda, že tady trošku více a sbíráme tady opět ty lísky. Jo, tak tohle ta modrá dýnička je moc hezká. Jo, dobrý, vy se tam vyvraždíte. Jo, já se trošku bojím, že zrovna ten Mordr tak zrovna jakoby házel ten nůž tím směrem, jo. Vidíte, jak je to tady zaseklý. A vlastně tady vidíme, viděli jste tam ty partikly toho ducha, tak to je vlastně taky, jako my tady máme tohleto jakoby v zimě, jak mám tyhle ty sněhové vločky, tak teďka jsou zase ducháčku. Já předtím myslím, že byli zombíci a šerifové, možná. Zombíci a přeživší nějaký, něco bylo, no, tehdy minulý rok. Něco takového celkem... Vendo, že to nejseš ty, nebo? Ne, nejsem, tam to je ten dement, který má úplně taky sprslou hlavu má. Jo, který teďka někoho zabil, okej. Okay. Jinak ten šerif, to je jeli to, nebo prostě jako on se neumí trefit? Já nevím, úplně mimo, zvlášť když teda ten murder je úplně totálně jako levej, že chodí jenom. Oh, tak aspoň konečně se trefila ta holka, no to by byla hrůza. Zvládli jsme to, rovnou si teda kvoukneme, co máme novýho, protože my jsme se akorát hned zapojili, nebo připojili, já ne to jelo žiju. Hned jsme se zapojili, dobrý no. Zapojili, připojili, jasný, tady opět máme tohle toho vlastně, se kterým si vy můžete jako popovídat, což mi jasný. My si rovnou tohleto klejnem, 2023 krása, já si to možná i rovnou nasadím, je tu celkem zajímavé věci, ale teda musí to být extrémně asi drahý, jakože co potřebuješ, jakože dál, chápeme se, ale co byste jako měli mít dál. Mně se líbí, jakoby opět tady na tom posledním stupni, v tom pásu nějakým, tak se mi tam líbí, tam je nějaká sekerka, je vás zajímavě, ale teda jako tolikhle to hrát fakt jak nebudu, to no. Jak si to mám equipnout, doha, já jsem to nestřihla. No, tím, že na to klikneš. No, mě to právě tam nejde, víte, jako jsem innocent, to jedno. Já na to kliknu a nic to... Jak jako nedělá? Dík se ti to tam dá, stačí dát jenom křížek, zavřít to. Dobrý. Ježišimara, tak tohle bylo děsivý. Co? Kámo, vrať se zpátky, týpka, co jde za tebou, kámo. Kdo mě zabil? Nebyl jsi šerif? Ne, jenom kvůli tomu, že jsi mi řekla, abych se vrátil, tak mě zabili. Hm, dík. Super, Maki za to může. Vylez. Jak to řekla potichu v podstatě? Vylez. Vylez, vylez, vylez. On mě obíhá, co? Tak tohle bylo hodně těsný. Do prdele, já se taky neumím trefit. Člověk, která je po dlouhý době a neumí se pak trefit, ty vogo. No tak to je hnus. Neskákej, prosím. Ty vogo, já se pak netrefím, Václav. No tak to je šílený. Já s tím nic neudělám, jako já už tam nejsem, ti nepomůžu, víš? On kdyby šel jako furt ke mně, ty vogo, tak jako on mě může zabít, že jo? Dobrý, nevadí, no tak jsem se ztrapnila, to nevadí, nikdo to neřešte, prostě se stávají chyby, že občas člověk umírá. Nevadí. Jediné, co bych ještě chtěla, což upřímně asi jako tady není, ale mě by se strašně líbila, protože teďka vlastně poslední, vždycky, když byly nějaký takový lety, tak vlastně byly pumpkiny jako petové a očivně teda ten rok to asi není. Já jsem se koukal a tam v tom pásu, jak kdyby tam byl právě pumpkin, ale hrozně až daleko. Koukni na to, dej ten pás. A jeď doprava, doprava, doprava a až v nějakým 23. je Pumpkin Toy. Což trošku nechápu, proč je to tak daleko, no. O, tak to je škoda, ty vogo, protože si vemte, já mám 3 roky pospátku, prostě mám Pumpkin. Teda je blbý, že tam vám jako nepíše, jaký rok to je, což je divný, já myslím, že to dřív vždycky psalo, ale nevadí. A právě škoda, že nebudu mít dalšího Pumpkina. Chápete, to už bych měla 4. rok. No, nevadí. Ale vlastně minulý rok já jsem měl spíš tu hlavu, ne? Toho kostlivce. Žeš, tak to vůbec nevím. To si všimni, co mám já za sebou, mám Martu, že jo? Jo, je to možný. Nevím, Vendo, nevím.
Nevím. Já si dám pumpkin na tohleto, ten se mi líbil. Venda. Moje asi všechny pumpkiny se jmenují Venda. No máš jednotný jméno, no. Mám jednotný jméno, no. Hold prostě Venda první, Venda druhý, Venda třetí, chápeme se něco jako Sněhurka druhá, vlastně Sněhurka druhá vždycky zůstane. A já mám furt Martu. Jinak nevím proč, ale nikdy jsem si to asi nevšimla. Všimla jste si, že tam je takový strašně ticho. Kde? Řekl, že tam, v té hře teďka, tady prostě není žádná hudba, nebyla tam nějaká dřív? Ne, nebyla. Nebyla, tyvoko, tak ne? Až teďka mi přijde, že to je takový jako divný, jak je tam prostě jako ticho a... Celkem se mi tady líbila nějaká hudba, třeba zrovna právě halloweenská, by to bylo cool. Nebo chápeme se, a ona je tady takový jako ticho. Nevím, no, je to takový zvláštní. Mám 9% a jsem si chtěla dát pryč toho pumpkina. Když to tam celkem jako štve. Tyvego, já si ho teďka nemůžu dát pryč, no tak nevadí. A momentálně máme hru, nevím, jakou máme hru, nebo mapu, chápeme se, ale už je tady nějakou... Ne, tohle něco novýho. Co je novýho? Díky furnu má klasika, ne? Jo, to jo, ale přijde mi, to tam byl vždycky ten lustr takhle dole. Jo, asi jo, ale možný já nevím. To je. Já jsem si toho nevšimla, nevadí, budem sbírat tady candysky, někdo už umřel. Joha, zrovna jsem prošla okolo té holky, ona mě nezabila. Tak dobrý, jsem ráda, ale přijde mi, že jde za mnou, tak já radši zdrhám. Zdrhej! Zdrhám, protože bych nechtěla hned zase umřít, že jo, a že vlastně nic nezískám, jo, to by mě celkem jako nasralo. Ale tak nevadí, Venda šel do 109, tam je zrovna toho v celku dost. Jako ani mi přišlo, nebo já jsem si toho aspoň nevšimla, že kolik potřebujeme vlastně candysku získat, abychom získali zase nějakou věc. No, jakoby... 300 na tu bednu potřebuješ. Ty vole, se posral, ne? Taky skákej. Ježišmarja, teďka to bylo takový hektické. Je to blondýna, má takový basic vlasy a je tamhle... Já jsem ji viděl, Maki, v pohodě. Jo, tak dobrý. Jo, tak já je jsem... to tahle ta holka s tím já jsem tam nožem. U ní byl. Tak, dobrý, vlastně. Dobrý, dobrý. Ty máš dokonce i... Ty můžeš někam do podzemí, to ani nevím. Do podzemí? Jo. Tady je bunkr. Jo, tady je sklep, no. Je, tady jsou candysky, tak dík. Hold, Benda tam našel candysky, protože tam nikdo nechodí. A jo, tady. No, si myslím, že o tom ani nikdo jako reálně neví, o této lokaci skoro. A jestli náhodou byla tady vždycky z Prčic. Já jsem šla naproti vlastně Murdrovi jako vážně, nějak jsem zapomněla, jak to vypadá, no, tak nevadí. Nemohla jsem říct, že tam byla, sakra. Jaha, já jsem to měla asi vědět, když jsem užil po tobě. Ježiš, to nevím, ne, ježišmarha. Je škoda, že trošku tady to lobíčko trošku, nebo tam, kde jako voltujeme ty mapy, že trošku nezměnili, protože by to v celku jako chtělo trošku změnit, nebo mně by se to aspoň líbilo. Třeba ty fotky, víte, jako, že by mohly být trošku strašidelnější nebo tak. Jakože vlastně nic moc nepřidali, přijde mi, že jenom změnili něco, co měli už uloženýho z nějakých jiných let, že vlastně jo. Nic nepřidali, jenom ten battle pass, jo. A je to pravda, že vlastně, já si taky myslím, že asi jako nic nového tu není, no. Takže to je v celku jako za mě jako zklamání, že jo, ale obecně jsme se bavili teďka i s Iris, že nám přijde, že zatím jako vůbec nic jako v Robloxu není zajímavého ohledně toho Halloweenu, že minulý rok to bylo mnohem lepší, což je asi pravda, a teďka jako zatím nic, takže to je v celku jako škoda si myslím. Maki, ona bude teďko jedna a ta samá mapa, ale bude infekce. Infekce, na to jsem úplně zapomněla, že tady vlastně jsou jakoby tyhle ty jiný mody, vždycky když se vám ukážou ty mapy, na to jsem zapomněla upřímně, jinak musí se nechat, že Barča vypadá celkem zajímavě. Vypadá to roztomilé ten netopír. O, počkat, to je nějaká nová mapa tohle? To je jiná mapa, to je jiný barák. Co to je jiný? A je tady stodola. Joha, jo, no, počkej, infekce, počkej tebe, zombíci. Když tě někdo nakazí, tak ty se staneš zombíkem. Jo, vidím, já jdu tady. Ale mám pistoli, takže já jsem šerif. O, ne, všichni máme pistoli, my můžeme zabíjet ty zombíky. O, můj bože, to je hustý, sakra, tady po mě někdo jde. Zabij zombíka. Já chci zabít. Jednoho jsem zabil teď. A oni se spawnují, jo, já teďka taky, když, ne, možná zabil ten klub, že jste se možná respawnujou jenom. Ježiš, tak to je něco novýho, tak beru zpět, vypadá to teďka už zajímavý, tady zabijem paní v klobouku. Kurňa, já už jsem taky ten kucháč. Zombík, kucháč? No, už jsem kucháč. Ježiš, mara, vás tam je, ty vole. No a proč se ta zbraň trošku nenabíjí rychlejš? To nevím. Takže Maki, kde seš? Dobrdele,
to už jsem zombík. Ježiš, to je divný. Zombík s klasickým ksichtem a svýma vlasama. Baky, škoda, já jsem si ti chtěl udělat hezkou fotku, no tak nic, no. Zvítězili jsme. Já tady u stodoly dole. Dobrý, no, tak nic. Nestihli jsme to vendo. Vypadalo to divně, díky bohu. Já jsem si udělal svou fotku. Zase normálně tohle je mnohem hezčí, jak jsem měla takový ten klasický ksicht, že jo, ještě k tomu zelená, tlustá a ty vlasy toho vypadalo fakt hrozně. Dobrý, tak tady aspoň něco přidaného, teda něco novýho, ale i tak jakože mě to až tak nenadchlo. Jo, takže to je takový možná smutný. A tak co si budeme, jako Modern Mystery 2 už je v celku jako dost starý, nebo stará hra. Takže jako ani se možná nedivím, že už prostě asi můj zájem není takový jako dřív. No jasně, ale furt to hraje hrozně moc lidí, co jsem se koukal. Jo, to jo, což se jako divím, ale mě už to jako až tak úplně jako nebere. Maky, nevím. Co seš? Já Innocent. Jsi si jistá? Rozhodně na 100%. Jo, mám ti věřit? Ano, ano, měl bys mi věřit. Teďka někdo zabil někoho, takže doufám, že nejseš ty jako murderer. Takže já se jdu tady možná schovat. I když já chci sbírat candysky. Má to cenu vůbec sbírat u nás candysky? Já vždycky jich pár naberu, ale ono, jak jich tam je extrémně hodně, tak to vlastně stejně. Pavel je! Super, no, já jsem zabil holku, protože ona tam přímo před ním stála, ale to je dilina, no. Já jsem měl zbraň zrovna. Super, tak já se tady budu jako ochomit. Tady je blbý, že nikam vlastně nemůžete utíct. Jo, že to je tady, jak máte ty jakoby uličky, že vlastně nemůžete nikam utíct, prostě schovat se. Dobrý, někdo zabil, skvělý. Já si myslím, že asi takhle na ukázku na to, co je nový Modern Mystery, asi postačí, protože mě to nenadchlo a asi nemám potřebu teda sbírat nějaký ty candysky. Mrzí mě, že nedostaneme vlastně pumpkin další nebo dýni, což je škoda, ale nevadím. Je to škoda. Infekce je zajímavá, jako aspoň něco novýho, ale lobby mě celkem zklamalo, mohlo by být rozhodně lepší. Nevadí, my se uvidíme u dalšího videa, vy rozhodně to hrajte, kdo chcete a uvidíme se příště, takže čus. Tak čus.